Takže vážení a milí rodičové, přátelé, kamarádi, takhle vám chceme ukázat, jak snídáme v takhle krásné zemi, jako je Portugalsko. Tak se dívejte a pěkně na nás pracujte, protože my, aby jsme mohli cestovat, si od vás musíme neustále půjčovat. Tak jim to aspoň neříkej. Tak vám to prej nemám říkat, takže zapomeňte, co jsem vám řekl. A dívejte se, kochejte se a myslete si, že my si na to sami vyděláme. No, není to krása. Máme český chleba. Jo, jinak v Portugalsku máme český chleba. On teda český není, ale vypadá a chutná úplně stejně. To je čerstvej. Tady je jednodenní. Pizzu už si snědla. Co tam ještě máš v té igelice? Pochlup se. Housky, máslo. Rozbitý rajčátka. To je veselá kráva. Veselá kráva. Dorazila i do Portugalska. Koukej. Podívej. Tady máme co to tam? Klobásky. Ukaž lidem klobásky, kamarádům. No, akorát to víno jsem se nekoupil. Víno jsem se nekoupil. Ukaž sušenky ještě taky, jaký máme. Rybičky, že jsme si koupili. Jo, máme tuňáka a rybičky, ano. A tomatu ukáž, jak vypadají produkty portugalský. Tak, všechno zaznamenat. Tak ono. Tady jsou ještě ty sušenky, jo. Sušenky. Jsou taky jako asi portugalský. Ale to jsou píš, no, portugalský. No, ještě to tady takhle pro ně všechno projedu. Tak. Máme skalky, no. Sluníčko se nám teď zrovna schovalo, ale jinak je tady strašný vedro. Tak. A jak to tak bejvá? Hele, a kde je Tady, a to je konec.